Je vlastně tak, jako spousta z nás určitě znáte reflexní terapii nohou, kde prostě jsou vlastně bodíčky, které ošetřují všechny orgány našeho těla, nevím, klouby, páteř a všechny tyhle ty věci, tak ale úplně stejný jako body nacházíme třeba i na té ruce, na té dlani nebo na uchu. Jo, proto právě i ta motýlí masáž dokáže pracovat s celým tím naším tělem a uvolňovat věci nejenom z těch míst, kde se s nima pracuje. Stejně tak třeba já, když dělám tu kraniosakrální terapii, tak uvolňujeme tam nějaké blokády. A já si pak třeba, když ještě dělám promačkávání reflexních bodíčků na ruce, tak já si vlastně přesto otestuju, jestli už ty blokády jsou z celého těla pryč. Já nemusím šahat na celé tělo postupně, ale mi stačí třeba projet ty dráhy na těch rukou, protože když tam něco zůstává, tak je to tam prostě cítit. Stejně tak právě jako tato technika, ta metamorfní, nebo ta motýlí masáž, co se mi hrozně líbí, ten název motýlí masáž, tak je to právě jako, i když se to pracuje jenom třeba s okrajovými částma, tak to pracuje ale s celým tělem. A je to vlastně velmi podobné jako ta kraniosakrální terapie, protože já, i když třeba lidem jako, je to fakt jako motýlí, jako když fakt jako motýlí křídlo, úplně jemňonký, jo. A přesto člověk u toho může cítit bolest, že mi třeba říkají lidi, jako ty mi šaháš na nohu, ale já cítím jako tady bolest, jo? Nebo tady, najednou mě bolí, brní, najednou se mi chce plakat, najednou se mi chce smát, najednou cítím lásku, radost, teplo. Jo, a takže vlastně, i když se dotýkám nohy, tak prostě ten člověk má věm někde jinde, stejně tak jako třeba u té kranio a podobně. Přesně tak, já můžu mít ruce na nártech a ten dotyčný prostě cítí stažení tady na hrudníku, nebo v rameni. Nebo prostě kdekoliv jinde, protože já přes ty nárty vlastně jako sonduju celé to tělo, protože ten kraniosakrální rytmus jde opravdu od těch nohou do hlavy, tam, jak říkám, jak plavec v bazéně se to otočí a pluje to zase stejným tempem zpátky. A ve chvíli, kdy tam prostě někde na trase je ta blokáda, tak ten dotyčnej, já to vnímám přes těma rukama těch nohou a ten dotyčnej to vnímá na tom svém těle v místě té blokády. A takhle vlastně fungují i tyhle ty další techniky. A že vlastně to pracuje s tou vlastní vitální energií toho člověka a s tou přirozenou inteligencí jeho těla, takže mu to vlastně akorát pomůže bez nějakého záměru, aby v tom jeho těle si to prostě to tělo obnovilo ty vyřešilo to, co zrovna potřebuje. Další věc je třeba regrese a to je vlastně taky úplně, panuje o tom hromada mýtů, ale je to vlastně jednoduchá technika, kdy vlastně člověk se jenom potřebuje sklidnit, na chvíli se navnímat, naprosto se uvolnit do svého těla, vlastně jenom pomocí dechu se sklidnit, pomocí pomalého dýchání a pak vlastně s tím tělem třeba komunikovat. Takže ano, využívá se to i k nějakým návratům do dětství, do vzpomínek, do minulých životů podobně, ale je takhle vlastně možný si i uvědomit vlastně, co tam mám třeba v tom břiše, co mi jako chce říct ten nádor, co tam je potlačenýho, co to po mně chce to tělo, co tady jako třeba ve vaječníku mám špatně, co mám tady v tom prsu špatně, co mám tady v tom kloubu. A člověk se vlastně může navnímat a ty odpovědi, které chodí, nebo i vizuálně, věmově, tak vlastně mu to tělo dává ty odpovědi a může si to vlastně vyřešit a uvolnit. A je fascinující, jak ty věci fungují. A je to prostě jedno s druhým. Jo? Někdy člověk jde na masáž a pokud je vnímavý a pokud i ten terapeut je vnímavý a ví, co dělá, tak vlastně člověk třeba při té masáži, pokud zrovna je tam nějaký bod, kde je něco uložený, tak člověku se spustí pláč nebo se mu něco rozjede, co je potřeba uvolnit v tu chvíli. A někdy je zase naopak jako nějaká jednoduchá metoda, kdy já někomu něco vytestuju, přejedu po zádech a jemu přestane bolet hlava, nebo se mu uvolní zablokovaný krk, který nešel ničím uvolnit, nebo prostě přestane bolet noha a někdy je to prostě fascinující, že jako je to velmi propojený, jo? Je vždycky potřeba, jako, nebo i to, jak vlastně to naše vnímání se zapisuje do toho těla a naopak zase já, když budu dělat něco s tělem, tak se mi z toho uvolňují ty moje emoce.